Gunnar is back. Jsem tady správně. Je tohle ta správná místnost, ze které se vysílá už neuvěřitelný kolik 892. den v řadě bez pauzy. Je tohle ono, je tohle ta pravá nefalšovaná Gunnar Team základna, ze které se rozdávají všechny ty V-Bucksy, ze které se dělají všechny ty soutěže. Jestli ano, tak mi to dejte najevo tím, že všichni společně se mnou zavoláte Let's Go Gunnar Show. A je jedno, jestli jste doma, venku, u kamaráda, u babičky, u tetičky, nebo třeba na toaletě. Takže pojďte se mnou všichni společně Let's Go Gunnar Show za 3, 2, 1. Let's go! Gunnar Show! Boom! Ano, to bylo přesně ono. Teď už cítím tu Gunnar Team energii. Vy, kdo jste tady noví, tak asi absolutně nechápete, protože tohle nemůžete zažít nikde jinde, než na tomto channelu. Žádný jiný streamer v historii streamu, v historii streamování do toho nedával víc energie, než samotný Master Gunnar. Takže ano, tohle je standard. Každý den tady proudí megawaty energie ode mě přímo k vám domů. Takže ano, děkuji, že jste mi dali najevo, že jsem tady správně. Ale kde přesně v téhle místnosti se nacházíte? Měly by tady údajně být dvě kamery. Jedna, která vede k vám domů přes platformu jménem YouTube, a druhá kamera, která vede k vám domů přes platformu jménem TikTok. Ale jak se dívám, tak se dívám. Žádné dvě kamery teďka tady nevidím. Takže budu potřebovat vaši pomoc, abych vás našel. A pomůžete mi tím, že mi napíšete přihořívá nebo zima, podle toho, jestli k vám budu přibližovat nebo se od vás oddalovat. Takže jste připraveni? Vy jste mě asi neslyšeli. Takže se zeptám ještě jednou. Are you ready? No, I said, are you ready? Yes. Takže jdeme na to. Nejdřív zkontrolujeme tuhle tu severní stranu. Haló? Je tu někdo? Přihořívá nebo zima? To jsem já, Gunnar. Už chci dělat soutěže, rozdávat výbaxy, ale nejdřív vás musím najít. Tady na severní straně zima. A žádné dvě kamery nevidím, málem jsem tam umrznul. Antarktida, ano. Teď zkontrolujeme další stranu. A to třeba stranu tohlenstu. Stranu východní. Halo, je tu někdo? To jsem já. Gunnar, už chci dělat soutěže a rozdávat výbaxy, ale nejdřív vás musím najít. Jak by řekl moderátor Tomda.
prázdnota, nicota, temnota a zima. Dobrá tedy. Teď zkontrolujeme další stranu. A to stranu jižní. I když pochybuji, že byste byli ve skříni. Ale zkontrolovat se má všechno. Takže halo, je tu někdo? To jsem já, Gunnar. Už chci dělat soutěž a rozdávat výbačci. Ale nejdřív vás musím najít. Tady také zima. Dobrá tedy. Už jsem zkontroloval 3 strany. Už mi dochází nápady, kde bych vás měl ještě hledat. Už jsem zkontroloval stranu východní, stranu severní, stranu jižní. Poradí mi někdo, jaká poslední strana ještě zbývá ke zkontrolování? Je tady někdo, kdo ví, kdo by mi dokázal poradit? Ano, kdo si pomyslel strana západ, tak má naprosto pravdu a vyhrává zlatého bludišťáka, takže jdeme na stranu západní. Přihořívá nebo zima? Haló, je tu někdo? To jsem já. Gunnar! Už chci dělat soutěže, rozdávat výbaxy, ale nejdřív vás musím najít. To není možné, teď jsem něco zahlédnul. Že by to bylo tady? Tohle je mi nějaké povědomé. Tyhle ty 2 kamery. Tahle ta židle s nápisem YouTube. To se musím podívat zblízka. Jestli jsme se opravdu našli. Už vás vidím. Už vás přece jen vidím, vy moji boťáci na řachaní, vy moji špagetáci. Takže já vás samozřejmě vítám, všechny začátečníky, všechny pokročilé hráče, všechny OG hráče, všechny creative warriory, všechny kompetitivní hráče. A především všechny diváky a fanoušky tohoto channelu, pohodlně se posaďte, vente si dobré pití, jídlo a společně se mnou si užijte dnešní nařekaný stream. Než vás všechny pozdravím a řeknu, jak to dneska bude přesně probíhat, tak si samozřejmě připijeme na zdraví nás všech, našich rodin, našich domácích mazlíčků, pejsků, kočiček, králičků, křečků, rybiček. Tak je na hodně štěstí do všech soutěží. Na nejlepší aim, na nejlepší buildění. Pojďte si se mnou společně všichni připít za 3, 2, 1. Let's go! Na zdraví! Gunnar Show! Think YouTube, think TikTok! Nastává ta správná hodina. Abych řekl, že jsme Gunnar tým rodina. Abych řekl, valíme se jako lavina. Tohle to není žádná kravina. Každý ze streamu je pro mě hrdina. Let's go, Gunnar Show. Pokud jsi ještě nedal like tomuhle streamu, tak ho dej, ať si součástí Gunnar týmu. Let's go, Gunnar Show. Pokud jsi ještě dneska neměl svoje jídlo, tento stream je na tvou duši mídlo. YouTube je Gunnarovo sídlo. Let's go, Gunnar Show! Vidím tam super loot v dálce a věřím vždycky svý tryhard pálce. My jsme totiž ve Fortniteový válce. Tak nám prosím všichni, držte svoje palce. My na win vždycky máme. My 30 kilů vždycky dáme. Zavolej to klidně i svý mámě, boj, yeah. Pojďte se mnou všichni, ho, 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 začíná ta nejlepší Gunnar Show, pojďte se mnou všichni, ho, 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 můžeš cítit doma můj flow, pojďte se mnou všichni, ho, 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 já jsem tvůj jediný real bro, pojďte se mnou všichni, ho, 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 já jsem real Gunnar Show, yes, let's go, Gunnar F. In. Show.
Tak, teď mě můžete všichni pozdravit a já vás moc rád pozdravím všichni zpátky, jako vždycky. To je moje nepsané pravidlo, které nechci nikdy porušit, ať je na streamu jeden člověk nebo milion lidí. Vždycky pozdravím všechny, ať to zabere vteřinu nebo 20 hodin, je to jedno. Takže pojďme, nejdřív pozdravím všechny na YouTube a pak všechny na TikToku. Takže come on, let's do it. Karel Večerník, Adamson, Studio Matěj. Ahoj. Valentín Ludačka, David Plucnar, Bomba hraje, Mr. Burst, Lurdon, Kofoláko hraje. Ahoj. Zapni to, už je to zaplé. Už to jede. Pokud seš tady jenom kvůli nějaké trapné soutěži, tak opust stream, bratře. Tondo, vítej na streamu. Hoši, mám pro vás velice důležitou zprávu. Je to clickbait. Já jsem v životě nikomu nic nerozdal. Já jsem v životě nikomu nic nerozdal. Je to vždycky clickbait. Nikomu jsem nikdy nic nedal. Jo, takže jsem největší scammer. Prostě je to tak. Prostě je to tak. Takže rovnou prostě to můžete lívnout, jo. Doste tady kvůli V-Bucksům. Prostě a budete mi psát jako rovnou to spust. Nebo takhle. Takhle to vůbec nefunguje, přítelíčku. To rovnou můžeš opustit streameček. Děkuji za pochopení. Tak, jak se dneska máme a kolik máte energie? Abyste to nemuseli zdlouhavě vypisovat, můžete to vyjádřit na škále od 1 do 10 s tím, že když někdo napíše 1 z 10, tak má špatnou náladu a málo energie. Když někdo napíše 10 z 10, znamená to, že se má nejlépe, má nejlepší náladu, nejvíc energie. Tondo, pojď do lobby. Come on. Pojď klidně do lobby, ty Tondo jeden nažachanej. 6 z 10, very nice, 9 z 10, very nice, 1 000 000 z 10, very nice, let's go. Studio Matěj 10 z 10, super, Adamson 6 z 10, to jsem rád, že se máte takhle skvěle a máte tolik energie a tak skvělou náladu. Tryhard Dave 1 z 10, very nice. Actually, to není very nice. Jak to, že jenom 1 z 10? Karel Večerní 5 z 10? Jak to, že jenom 5 z 10? A vyzývám hnedka Tondu na závod. Takže pokud jsi připraven, Tondo, vyzývám tě na pořádnej závod, ty nařakanče. Patrick Juran 10 z 10? Very nice. Tonda, už běžím. OK, USA, bro. Kdo si chce jako první se mnou dát rozehru? V autech, o V-Bucksy. Napište do chatu. Gunnar, tým rozehra. A hned, jak tam bude 50 lajků, tak jdeme soutěžit do první customky. Jak tam bude 50 lajků, tak tam dám anketu a vy rozhodnete, v čem to bude, jestli solo, duo, trio nebo skvady. A teďka mezi tím, než to tam dáme, si se závodíme v autech. Každopádně losování o 5000 V-Bucks, to se dozvíte, vyčkejte času jako husa klasu. Let's go, Gunnar Show, takže Tondo, vítám tě. Jak se máme? Čus, jaké? Čus! Co dneska dostal ve škole? Čus, jaké? Nic. Jak to, že nic? Jelikož jsem stihnul jednu hodinu a další dvě, tak jsme měli nějakou přednášku a na ty 3 hodiny jsem nebyl, jelikož jsem byl opět na vypalování. Takže ty jsi dneska tak flákal, jo? Ne. Já když jsem se probudil v 8.40, tak jsem Tondo. Se rozmělek a vyběhnul jsem to. Ty, Toníku. Toníku. Že strejda Peťa si na tebe posvítí, strejda Gunnaru. Sorry, this is my first race. I'm kind of nervous, so you know. Okay, USA brother. I will go right now, wash my hands, because
this energy drink is some kind of sticky, you know, something was spill out in the shop, or I don't know what it is. So I will go right now and wash my hands, and it will take something like 30 seconds. And till then, you can speak with the chat, you know. Are you capable of that or no? No, řekl jsem, že si půjdu umýt ruce, protože tady ten energiťák je nějaký ulepkaný, že asi v obchodě se to tam nějaký, že nějaký jiný energiťák rozlil, je to prostě nějaký ulepkaný, nebo nevím, co to je, to jsem přesně řekl, a že si jdu umýt ruce, že to zabere tak 30 vteřin a během toho ty tady můžeš pokecat s chatem a are you capable of that, jestli jsi jako z toho schopný. Yes or no? Tonda zaspal. I mean, yeah, why not? Já? Německo-angličtina? Já. Já, richtig. Ok, já jsem hned tady. Good. Takže zdravím vás, dámy a pánové. Doufám, že se dneska máte dobře a jo. Doufám, že se máte dobře. A moje klasická banální otázka, na kterou nesmím nikdy, ale opravdu nikdy. Co jste dneska měli na jídlo a na pití, nebo co jste jedli ve škole a co mám, taky máte na to na školní jídelny, jo jo. Teda co? Peťo, co jsi to udělal? Teď jsem ti vyfoukl všechny tvoje trumpy, já jsem ne tady. No, tak. Jste to slyšeli, no, to je ta otázka dneška, takže, tak. Tondo, povrch, vtip. Asi pověz vtip, nebo řekni vtip, nevím, ale, dobře. Měl jsem sticky s rohlíkem a kečupem, super! Něco k tomu? Jako třeba pití, nebo tak? Hello, we got his idea. Jo, kolo, nice. Měl jsem kebab, super buřkýku. Tak doufám, že jsi zaužil, každopádně. Tenhle týden jsem neměl němčinu, jak mi to vždycky vyšlo, že prakticky na mě němčina odpadla, jak v pondělí, tak i dneska. Každopádně, jo, vím, co jsi napsal, Dave, jo. Vím to. Dej mi chvilku, jo. Ich bin gut. Ja. Já zase mám 2 z 10. Oh, co se stalo do něj, ale v pohodě. Já jsem dneska měl celkem fajné den, až na to, že to na mě jenom vyběh jeden pes. Jo, a celkem jsem se lekl, i když mám psi rád, ale tak. Tak to je nice, Dave. Že se máš taky dobře. Jo. Tykon. Tady je ta chvíle toho trapného ticha, co se obvykle děje. Takže, tak, no. Tondo, vyber někoho na tu rozehru. Tak, jelikož se Daniel tady celkem hlásil, tak by jsem vybral jeho. A pak ještě kr1 pty. Nebo krypty teda spíš, jako takhle. Dáváš ty no, ty se hlasuje nejvíc. To je tak. Každopádně, sakra, co jsem to, dobré. Každopádně jeden, dáváš ty free boxy? Samozřejmě, že dává, jen musíš vyhrát soutěž, takže to no, není tak snadný. Jo, to je všechno.
disketu unesli. Jo, dobré. Tak on mě to neštívalo. No hej, flexi. Včera to úplně stačilo. Jo, nepotřebuju dál, takže... Budem plus duo. No, asi to na mě není, každopádně pokud bys chtěl, tak jsem pro něj můžeš, ale... Hej, uvidíme. Já mám jít za váma do lobby. Jako... Tak. Já si myslím, že potřebuješ... Flixi! Já teďkon budu ozbrojený a nebudu tak schovývavý, jenom protože prakticky mě nokneš ze zálohy ze zadu. Třeba jako včera, když si očividně buď mě vzal pažbou to ze zadu, a nebo normálně jako klasicky. Já budu teďkon i ozbrojený. Já se budu bránit. Takže bacha, jo. Tento kolko máš hodin ve škole? No tak moje nejobvyklejší jako bez odpoledek mám každý den 6 hodin minimálně, jo, ale odpoledka mám, to mám to buď 7 nebo 8. Tak rynku. To bylo tak snadný. No, super! Opět, jak je tvůj oblíbený předmět? No, tak asi to bude buď výtvarka, dějepis a nebo tělocvik. Oba dva jsou taková fajná. Jdu připraven. Tak si nechci se dát jako normálně do hry jako my dva, chápeš? Aby si mě nemusel unášet, chápeš? Ha? A Lurdo, jaký je tvůj oblíbený dom? Ok, dělal jsem pantomimu teďka. No Lurdo, jaký je tvůj oblíbený předmět, ale Lurdoňkovi už je 24 let nebo kolik, takže... Špageto, no. Vítej, mistr Čuntárek Špageta, jak se vede? Bustíku, welcome back. A pojďme teda Crypty King, pojď za námi. Už je tady, jdeme na to, já vám přeji hodně štěstí, kdo z vás se umístí lepe než já, tak si může vybrat hned každý za 500 V-Bucks. The let's go, Gunnar Show, jdeme na to. Může to zkusit samozřejmě spoustu z vás, než tam bude 50 lajků, až tam bude 50 lajků, tak jdeme soutěžit do customek. A pak budou zase pokračovat závody o V-Bucksy. Takže jdeme na to, samozřejmě moje challenge platí, kdokoliv tady ze streamu dosáhne jako první rankedu Unreal v autech, tak dostane ode mě 2500 V-Bucks. Fluxisi, vítej na streamu. Takže kdokoliv ode mě dosáhne dřív než já Unreal ranku v autech, tak má 2500 V-Bucks. OK, pokud to zvládnu já jako první tady ze všech, tak to mám já samozřejmě pro sebe si nechám. Musí se mi načíst ready. Yes, v pohodě, bráško. Ty jsi mi říkal, že si mi přidáš do friendu. No, musíš přes někoho se připojit. Jestli jsi mi posílal friend request, proč to nenajdu mezi 500 friendama. Mezi 500 friend requestama, tak. Mám to tady totiž úplně plný. Proč to nemůže být v buildech? Tak protože to má hodně lidí. V autech právě je to velice rare. Tak pojďme na tu. Čete, typněte, kolikátej se umístím a ten z vás do toho uhodne, tak mu dám šanci do dalšího závodu o V-Bucks si mě porazit. Takže zkuste to tipnout. Můžete do konce prvního kola tipovat. Jedeme. Zatím první uvidíme, jestli to udržíme. Budu se o to samozřejmě snažit. Mistr Rohlíček, vítej, jak se vede.
Tak pojďme. Druhé kolo. Zatím pořád první, uvidíme, jestli to udržím nebo ne. Tak, pojďme. Už se tam za mnou dost přiblížil jeden týpek, že snad mě nepředjede. Mojmo, vítej na streamu. Jak se vede? First place. Tak to napsal, myslím, jako první Lurdoněk jsem viděl. OK, jdeme si pro Unreal. Dobrá tedy. Kolik tam máme lajků? Kolik nám teda chybí do 50? Koukneme na tu. Tak. A teďka zkusíme dát šanci za chvíličku dalšímu týmu. Už nám chybí jenom 17 lajků do 50, aby byly customky. OK, takže to je easy. To určitě dáte, čete, vy jste na řachaní. A já bych s váma chtěl zkusit Only Up, jako v autech. Nevím, pro kolik je to lidí, jestli je to pro 3 jenom. No, pro 4. No, zkusíme to takhle, dejte ready, hoši, dejte ready. A pojďme to ze srandy zkusit, jo? Myslíte, že by to šlo v customkách tady tohle? Počkat, zkusíme to spustit jakoby v customkách, jestli to půjde. Dejte ready, Tondo. Crypty King, dej ready, bro. Crypty King, dej ready. OK, vypadá to, že by to mohlo jít. Takže kód je Gunnar Team. Počkat, co se stalo teď? Aha, tak to nepůjde. Aha, tak nic no. To nás automaticky připojuje. Tak to nejde v customkách, tohle nevadí. Zkusíme. Tak, hodně štěstí, borci. Hodně štěstíčka.
To by se to pak loká... Cryptic King. OK. Tyjo, Tondovi to jde dobře, že Tondo? Co na to říkáš, Toníku? Nice. Tonda se zlepšuje, no. Takový board slide. Fluxisty, neříkej mi péro. Můžeš mi říkat Peťo, když tak, nebo Gunare. Ou, oh, co to je tady? Ou. Oh. Tak to ARO jsou vedle sebe, no, tak. Oh my god, já Tondo musím dojet. To ne, Tondo, já tě dojedu. Ty jeden boťáčku, ježiši. Fluxisty, ale ty už tady tolikrát něco vyhrál a vždycky mi píše, že chceš další gif, pak ti dám vždycky ten gif, co vyhraješ a pak hnedka další kustomky, ať vyhraješ hnedka další gif a hraješ s tím největším troll, že? S tím borcem, co snaží hodně trolit, ten I'm so lost. To se mi docela nelíbí. A když vždycky každý chce tolik giftů, tak kde jsou ty donaty, hoši? Kde jsou ty donaty? Každý vždycky chce co nejvíc soutěží. Samozřejmě soutěže jsou, to je jasný. Ale kde jsou ty donaty, hoši?
Jo, však ten I'm so lost je prostě trolíček. Pojďme, pojďme. Oh my god, co tu tam bylo? Zasekli jste se o to? Oni se o to zasekli. Ty vogo, to musím dojet, to musím dojet. Jo, už jsme v cíli, cože? Nice. Pěkně, to už je druhý kolo, jdeme do lobby teda. Tyjo, hezky. 20 korun tady, Peťo, ale už jsem tu ztratil dost koče. Jo, ty, jo, takhle to bereš, že jsi... Tak proč to posíláš, když jsi ztratil, když jsi tady ztratil dost peněz, víš kolik, já jsem tady ztratil V-Bucks? Oh my god. Ty vole. Tak proč to posíláš? What the f... Víš kolik já jsem tady ztratil V-Bucks? To je se srovnáním s těma donatama, co tady chodí, úplně obří částka, úplně tak, kdyby srovnával Mount Everest a nějaký kopeček někde za barákem v parku prostě. Ten kopeček za barákem v parku, to jsou ty donaty, co mi chodí, a ten Mount Everest, to je ta částka, co do toho dávám do všech těch soutěží. Já to myslel jako, že jo, jasný. Pohoda, jahoda. Pojďme zkusit. Já jsem tady toho Only Upstack Outtack viděl víc, já bych chtěl nějaký pořádný. Tady to jako bylo dobrý. Ale chtělo by to ještě nějaké lepší. Ale ono je to vlastně rozstříděný, to by mělo být tady, že jo? Jo, to je tady, to je pohoda. Cože? Nikdo nemůže dokončit tady tuhle trať? Tak zkusíme tohle horší. Počkat, co tady ještě, co tady ještě je? Hej, to je hustý, to zkusíme, to zkusíme. Tiny House Racing. Cože? Hej, tak zkusíme tady tu blbost. Nevím, pro kolik je to lidí. No pojďme to zkusit, pojďme to zkusit. Peťa, bohužel budu muset končit. OK, Tondo. Jo, já tě mám mutleho, to sorry. Už můžeš mluvit. Peťa, co se ti líbí dnes v shopu? Koukneme na to, koukneme, co je dneska v shopu krásného. O, tanečky. To Shiro. Zajímavé. Nice. Tyjo, dobrý shop. Jak se vám líbí dnešní shop chat? Já bych dal tak 10 z 10. Ne, to nedávám nikdy ničeho. Tak 8 z 10, 7 z 10. Deset z deseti bych dal jedině těm lívanečkům od Janičky, jak jsem si dal doprostře to tofife, navrch jsem si dal ten termix, tak to jo, tak tomu bych dal 10 z 10. Ale to je jediná věc. Co to je, kámo?
Teďka je top donator. Teďka je top donator Fluxis ze 20 korunama. Takže pokud ho nikdo nepřekoná, tak je top donator Fluxis. Ale teď se musím trošku soustředit. Rudy Tomáš, vítej na streamu. Tyjo, to je zajímavý. Rohlík je top, tak to jsem přehledl. Donate od Rohlíčka, tak to se omlouvám. Čau Peťo, tak co, jak je Tom, si vítej na streamu, jak se máme? Já se mám dobře, jak se máš ti, bráško? Tak to hnedka kouknu, to se omlouvám Rohlíčkovi. Stanislav Vojtík, díky. Co to bylo? Jo, dobře jsem vás tam předjel, hoši. Hej, tak tady to bude extrém. Co to je tohle? Ty vogo! Maris, ten jedna, ahoj, jak se vede, vítej. Karel Kapr, ahoj, jak se vede? Vítej. Jedeš dobře, díky. To zkoušíme for fun, no, takovou trať. Customka, to je teda kreativu. Frity, vítej, jak se vede. Yes. Ježiši Maria. Poslední kolo. Pak jdeme na kastonky. Martin Urbášek, let's go, bráško. Jak se daří, Marti? Martina Karoportová, ahoj, jak se vede, víte?
Very nice. Šnicky udělal tu trať. Dobrá trať. Trať Šnicky. Dobrá tedy. Tak teďka si dáme Gunnar řekl. Takže hodně štěstí všem. Pojďme na to. Tondo. Jak se máme? Dobře, co ty? Můžeš ještě hrát nebo ne? Bohužel už ne. Kolik máš minut ještě? No, nula. Dobrá tedy, tak děkuji Tondo, ať ti to uteče ve škole, zítra je pátek a vidíme se brzy zítra, dobře? Jo, ahoj. Tak jo, tak zatím čauky mňauky bráško. Tak, OK USA, Peťová, to nemyslel špatně, dobře Fluxy, pohoda jehoda. OK USA, tak pojďme na toho ší, dejte si tam solko. Build a jdeme na Gunnar řekl. Kód je Gunnar tým, všechno malým písmenkem bez mezery. Ten, kdo tam zůstane jako poslední, tak má 500 V-Bucks. Pokud to nebude nikdo samozřejmě trolit. Jo, takže jdeme na Gunnar řekl a budeme landit Olympus. Zítra musíme spolu auta, už se těším, já taky Lurdoňku, to bude super bráško můj. Let's go bro. A já zatím dám anketu a vy rozhodnete, v čem bude customka o V-Bucksy. Já taky nemůžu hrát, jak to bombo. Do customek se jde připojit a i když nejsme ve friendech, tak se tam můžeš připojit bráško. Kryptikin, můžu být bodyguard, klidně můžeš. Jsem tam, yes. Super, Danieli. Rudy, Tomáš, tak musím končit, tak... OK, bráško, tak se mě hezky. Škoda, že jsi tady mohl být jen takovou krátkou chvíli, ale samozřejmě chápu, je spoustu hodin. Takže ať ti to uteče ve škole. A vidíme se, když tak zítra. Teď jdeme soutěžit. Bude o víkendu ten 24-hodinový stream. Ano, je to v plánu, Karlíčku. Máš dobrou paměť, nebo jako, že jde vidět, že jsi nadšený fanoušek. Za to tě samozřejmě chválím. Ty boťáku jeden špagetáckej. Pět hodin na večeri, tak za 10 minut jsem zpátky. Pohoda frity, dobrou chuť, bráško. Fluxy, já zrovna nebudu na streamu. V pohodě. Nic se neděje. Já jsem top první faninka. Dobře, Kyle, let's go. Já zítra nejdu do školy, jsem nemocný. Nice, Danieli. Stanislav Vojtík, stream je každý den, příteli. Takže kdo si chce teďka zahrát o V-Bucksy, tak si dejte custom, solo, kód Gunnar Team a jdeme si zahrát Gunnar řekl o V-Bucksy. Zatím tam dám anketu a po Gunnar řekl o V-Bucksy bude klasická customka o V-Bucksy. A vy si teďka rozhodnete, jestli to bude solo, duo, nebo v čem to bude, OK? Takže pojďte se všichni připojit na Gunnar řekl a potomhle bude klasická customka. A jestli to bude solo, duo nebo trio, to rozhodnete teďka v anketě. Bude zítra stream? Ano, bude zítra stream. Hospi, bude zítra? Gunnar řekl, bude bráško.
Tak, kdo je ready, napište do chatu sedmičku. Kdo chce ještě, ať počkám chvíličku, napište do chatu dvojku. Protože vždycky se nám stane, že spustím customky o V-Bucksy. A 10 vteřin potom někdo napíše, ach jo Gunnare, kéž by se ještě chvíli počkal, tak bych to také stihnul. A ono je škoda, když to nikdo nestíhne skrz 10 vteřin, že ano. A kdo je na TikToku, chtěl by psát do chatu, protože na TikToku to dajem členům, tak můžete jít na YouTube. Tam to jde všem odběratelům, takže pohoda jahoda. Takže kdo jste na TikToku, pojďte na YouTube. Jmenuji se tam stejně jako na TikToku. A jdeme na to, OK. Nevidím ani jednu dvojku, takže pohoda jahoda, můžeme to spustit za 3, 2, 1. Nět, děče věd. OK, USA, gačo mori na traktora, let's go, Gunnar Show, jdeme na to! Hejte tvrdě, ale férově. Protože taťka mi řekl, že mám jít spát. Jasný, bráško, tak si běž lehnout a zítra se vidíme na streamu. Co se hraje? Teďka se hraje Gunnar. Řekl, padáme Olympus. Takže pojďme Olympus, kluci. XXX čapky, jak se vraví ty bráško? Jak se máme? Díky, protože jsem teprve teď přišel. Jasný, kikně, pohoda, jahoda. Píšeš ze dvou účtu, teda. Kikinek a Kikis Fryer. Tak, pojďme tady někde, vybereme nějakou dobrou plochu. Třeba tady bychom se mohli seřadit. Nebo tady nahoře. Tak tady nahoře, tady. Jeden vedle druhé. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Pojďme. Martin Hulka, vítej na streamu. Kluci, pojďte teda všichni se tady seřadit. Počkáme chvíli. Já jsem dobře, co ty taky, pohodička, jodička. Tak pojďme, Gunnar řekl do řady. Dej mi to zbraň, bráško. Dankeschön. Tak Gunnar řekl do řady a pojďme na to. Pojď. To už mám, ale děkuji. Tak už jí do řady, pojďme. Tak Gunnar řekl pětkrát vyskočit.
OK. Já vím, no, někdo tam pár lidí eliminoval, ano, ano. Tak to dohráme takhle aspoň pár lidek. Pak to můžeme zkusit znovu. Tak. Gunnar řekl, pojď k ním, bráško, pojďte všichni k sobě. Pojď k ním, tady, pojď. Tak, Gunnar řekl třikrát vyskočit, třikrát vyskočit a třikrát řepnout. Gunnar řekl třikrát vyskočit a Gunnar řekl třikrát řepnout, jo, není to chyták, pojďme. Dobrá tedy. Gunnar řekl otočit se o 180 stupňů. Dobrá tedy. Gunnar řekl otočit se zpátky o 180 stupňů. OK, USA. OK, USA. Honza Mašnica. Dobrá. Počkej, byl to on, podíváme se. Podíváme se, kdo to grifoval. Tak. Dobrá tedy. Tak jestli za to stálo, Honziku, GG. Pojďme to teda zkusit znovu. Budeme dávat moje reporty těm grieferům. Když je to tak baví, tak ať přijdou o účet. To byl první. Nikdo. Protože jsme to nedohráli. Teď otázka, chodíš do gymu? Yes, od svých 12. Jaru. Bin. A ty chodíš do gymu? Teď už jdu hrát taky, tak pojďme. Já myslel, že to je normální custom, kam měl jsem zpomalený stream. Honzo to zkoušel na někoho jiného, však jsem čekal celou dobu. Celou dobu tam stál z nahoře. A pak až to začal trolit před koncem, takže... To není můj problém. Akorát nečekal, že tě nahlásím, no. Když jsi takový chlap, abys trolil, tak musíš být chlap na to aj jako přijmout následky, víš? To tak v životě chodí.
to tak v životě chodí. Boom! Ne, nikdy jsem v posilce nebyl, bráško. Tady tohle mám z hraní Fortniteu. Určitě všichni máte taky takový ruce, protože hrajete Fortnite, že jo? Tohle mám z Fortniteu, vidíš to, jo? Boom! Boom! Takový ruce má každý, kdo hraje Fortnite. Já jsem nikdy v životě necvičil. Nikdy. Petě, to je bez chybice, jak to mám na prstech Fortnite. Přesně tak. To říkám furt. To mám úplně každý, kdo hraje Fortnite. Já jsem v životě necvičil. Takže... tak pojďme, hoši. Necháme ještě minutku. Pojďme to zkusit ještě jednou. Já nevím, kdo tě měl zachránit před full damagem. To už si asi musíš dávat pozor, veře. Tak pojďme to zkusit ještě raz. Těším se teďka, hoši, jak to zase rozjedu pořádně ty streamy. Jdeme si proto. Prostě já budu nejsledovanější streamer. CZSK. Bude to tak. Teďka víc hrotím ty shorty a tak dále, to jste si určitě všimli, takže teďka tady ten channel má nejvíc zhlédnutí, co jsem kdy měl, prostě kolem 15 000 views za jeden den, jo? Takže 30 000 views během 48 hodin má zhruba teďka tady ten channel a to je nejvíc, co to kdy mělo. Snažím se to udržet stabilně, ale ty streamy trochu pokulhávají, protože začínám prostě pozdě. Ale zase budu začínat v dobrý čas a zase nás tady bude kolem 80 až 120 na YouTube. Což jednu dobu nás tady bylo stabilně, že jo, říkám těch 60, 70, 80, 100 až 120 diváků. To stačí jenom začínat v dobrý čas, takže na to se těším, zase to takhle rozjedeme. Plus do toho budu valit shorty, plus bych chtěl konečně i ty reakce. Mám tady nachystaný mikrofon a i skvělej. Sledujte na ten krásný mikrofon. Co tady mám nachystané na reakce. Beam. To bude super. Těším se na to. Jsem full bodyguard, můžeš. OK, kdo je připraven, napište sedmičku do chatu, kdo chce ještě, ať počkám chvíličku, napište dvojku, let's go. Ať víme, kdo je připraven a kdo chce ještě, ať chvíličku. Počkám, to jsou chlupy z lišky? No právě to jsou ty chlupaté mikrofony, ať, protože ty chlupy zachytijou veškerý foukání, veškerý větr a ten zvuk je úplně čistounkej, víš? Nevím, z čeho jsou ty chlupy, ale... Ale když vytáhnu ten mikrofon, tak to vypadá normálně takhle. Tady si to normálně připnu. Že jo, semka. Vezmu kameru a budu natáčet prostě reakci. Ten zvuk budu natáčet zvlášť do mobilu. A v editovacím programu už se to tam pak spáruje, takže to je v pohodě. Že hustý, no. Takže pohoda, jako. To mi půjčuje ten mikrofon mistr Standa Never, takže děkuji Staníkovi za mikrofon. Musím to dát zpátky. Tak.
OK USA. Takže jdeme na to. Pojďme to teda spustit už. Nět, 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 děči věd. OK USA, Kančo Moore na traktore. Let's go Gunnar Show. Těšíte se na to? Na Gunnar reakce? Peťa, jsi nejlepší, děkuju. Ty taky, všichni. Celý Gunnar tým je nejlepší. Máme tu nejlepší komunitu. Kluci, těšíte se na moji další tvorbu? Prostě na cokoliv, co budu vydávat, prostě jakože se to posune tenhle channel, že jo, zase se to posune o krok dál, když začnu vydávat aj klasický videa, když budu dělat prostě pořád 3 shorty denně, když budu aj každý den prostě bude stream, a plus, že jo, každý den stream, každý den 3 shorty, plus třeba dvakrát týdně nějaký video reakční, hej, tak to bude prostě hustý, už já se na to tak těším úplně, to bude bomba. Tak pojďme zase Olympus. To bude super. Ale mám na vás důležitou otázku. Mám ty reakce točit normálně jakože s parukou nebo bez paruky? Jakože já si myslím, že bych ty reakce měl točit takhle, že jo, jak se prezentuju i na streamu. Jakože budu reagovat jako prostě pravý master Gunnar. A ne jako Péťa. Prostě když nemám paruku, tak jsem obyčejný Péťa. Ale když mám paruku, tak se ze mě stává pravý Gunnar. Takže já myslím, že každopádně by si to měl svůj styl nechat i do reakcí. Takže napište mi svůj názor. Jestli reakce s parukou nebo bez paruky. Mohl bych tam pak za chvíli dát anketu, ať je to jasné. Ano, zatím dva napsali s parukou, jeden bez paruky, ok, ok. Co si o tom myslí Martin Urbášek, třeba by mě zajímalo. Nebo Vazi, prostě moji moderátoři. Co si o tom myslí Tonda a Mojma. Tak pojďme všichni do řady teda. Pojďme, pojďme. Počkáme chvilku. No, ještě někdo? Jsme šetři. Dobrá tedy. Tak, Gunnar řekl. Pětkrát vyskočit. OK. Gunnar řekl třikrát dřepnout. Dobrá tedy. Jeden chybí, však tam bude nějaký troll, zase to je jasný. Tak Gunnar řekl otočit se o 180 stupňů. Tyjo, teď jsem nezaregistroval. Gunnar řekl otočit se o 180 stupňů zpátky. OK. Tak. Gunnar řekl pětkrát vyskočit.
Dobrá tedy. Teď si můžeš to dalšího eliminovat ty. Takže. Gunnar řekl. Přeskočit tu zítku sem a zpátky. Tam ten nalevo je poslední, eliminuj si ho. Tady ten. On utíkl. Zastavte ho. Je tvůj, já ho honit nebudu. Ježi, to znělo divně. Jo, máš ho, dobrý, dobrý. OK. Dobrá tedy. No, nouzky, nejdeš zpátky, nebo co tady děláte, hoši? Kdo tam plave? Pojď zpátky, no, počkáme na tebe. Jako, ty jsi taky jakože bodyguard? OK. Dobrá. Gunnar řekl, jednou pikexněte svého teammatea, toho prostě vedle sebe. Tyjo, tak to bylo úplně všichni zároveň. Oh my god, no tak to nic, dobré. Tak Gunnar řekl, třeba seběhnout ty schody až tady dolů zpátky a zpátky na vaše místo. Kámo, ty jsi to teďka pokazil, měli jste úplně na své místo, jinak bys byl druhej. Ty jo. Fri, ty chudák. Jinak by byl eliminován tento mistr. Tak, Gunnar řekl. Počkat. Gunnar řekl, pojďte za mnou. Ty, bouchači, si stoupni čelem ke zdi. Vem si nějakou zbraň. Máte teďka minutu, abyste si našli nějaký zbraně a vraťte se sem. Tak vám řeknu, co dál. Gunnar řekl, najděte si nějaké zbraně, máte minutu. Bongside, vítej na streamu, tak co ty boťáci, tak co vy boťáci, čau boťáku, jak se vede? Tak dobrý, borci mají zbraně už, počkáme ještě na Mortyho. Jste ještě tady, anebo už jsi doma, bráško? Už jsi doma, že jo, určitě? Honzo, ty nařachanče. To je nám ale zóna, no. Vy jste ještě tady? Fakt? Vy jste ještě dole? Oh my god. Tak to asi... A jak dlouho tady ještě budete? Budete tady ještě třeba půl hodiny? Pojďme do zóny, hoši. Tam to dohrajem. To asi jo, 30 minut jo, OK, super. Protože já, že jo, za chvilku budou customky klasický, tak to já vás asi ještě skočím dolů pozdravit, kluci ušatí. Jdu si objednat kebab, jak boťák. dobře, objednej si kebab boss. A já za chvilku přijdu ještě za tebou dolů. Za vama. Je tam i Víťa, že jo, určitě, jasný. Tak jo. Dobrá tedy. OK, tak čau, zatím bráško, zatím. Tak, pojďte teda sem, kluci. Jeden si stoupne čelem tady, do rohu.
A druhej tady. Tak. Čelem k tému, já vám to odstartuju. Čelem ke zdi. Tak. A běžte proti sobě za 3, 2, 1, teď! Gunnar řekl fajtit! Ty vogo. Bodyguard vyhrál. Very nice, bodyguarde. Teď ještě musíš ale vyhrát nad mýma bodyguardama. Bodyguardní Gunnar řekl, sejměte ho! Ty vogo, on zabíjá i moje bodyguardy. Pak na něho půjdu já osobně, jestli pobijeme bodyguardy, ten boďákos. Ne, on zabil i moje bodyguardose. Dobrá, tedy jdeme do zóny. Dobře, Kájo, dobře. A to je rohlíček, no ten je dobrý, jsem nevěděl, že to je předtím jsem nevěděl, že to je on, až pak jsem jako věděl, jak zabil toho, jak kdyby posledního, no předposledního. Ježíš, to jsem si měl ještě nechat tu lékárničku, no nevadí. Kde je ta zóna až, tyjo? Jdeš do západního Německa. No, pohoda. Vyhrál jsem, jo, je to tam. Pouštěl jsem svoje bodyguardy. Good game. To bylo very nice. Kája, už půjdu, tak čau. Bráško, ty už nejdeš na customky, teďka budou konečně klasické customky o 500 V-Bucks, takže pojďme na to. Ale jestli už musíš končit, tak pohoda, jahoda, tak se vidíme zase zítra, jasné. Takže dejte si tam teda custom solo build. A matchmaking už jede. Uvidíme, kolik nás tam bude, no. Teď nás tam bylo fakt málo, jenom 11, jo. Nemůže maminka, by nás bylo OK. Dobrá tedy. Tak se vidíme zítra, bráško. Maminky se musí poslouchat, to je jasný. Maminku musíš poslouchat, to je jasný, ty nařákanče jeden. Jak bys dostal takhle na bradu. Proč jsem zase začal takhle pozdě? Proč? Můžete mi to někdo vysvětlit. Dostal bych 200 pánvičko. Přesně. Petr Gunnar, já chci s váma, ale nemůžu. No, však to je právě škoda. Kdyby teď bylo třeba teprve 5 odpoledne, tak bychom mohli všichni a bylo by nás tady 100x víc a bylo by to úplně nádherný. Takhle prostě aj málo donatů, všeho málo, málo diváků, všeho málo.
To je bída. Hoši, takže v kolik zítra mám začít, aby to bylo všechno, aby to byl nejlepší stream ever. Napište mi čas. V kolik? V 8 ráno? Ve 2 ráno to ne. Počkej, jakože už bych začal od 2 od rána, jakože třeba až do večer. Ej, tak to by bylo hustý, takhle jsem to nikdy v životě neudělal, kámo. Ale to bych musel jít spat třeba den předtím v 6 večer. Víš, jak stát třeba v 1 ráno a začít třeba ve 2, ve 3 a streamovat až další den. Jakože třeba 17 hodin. No, to by bylo extrém, no. To by bylo extrém. Už vím, proč jsem to nikdy neudělal. Ale jako dalo by se, někdy bych to mohl zkusit, no. Chtěl bych začít někdy fakt třeba v 9 ráno, od 9 do 9 do večera třeba. Že jo, ale o víkendu mám dělat ten 24 hodinový stream, takže to bude super. To se těším. Takže v kolik mám zítra začít, v kolik budete doma ze školy? Napište do chatu. Já mám zítra trénink, takže mě je to jedno a musím jít ani zítra brzo spát. Mám zápas. Jasný, bráško. Pohoda, jehoda. Ve 3.30 odpoledne rohlíčku budeš ready? Bim, bam, bum. Daniel Vrba v 7 až budeš ready, nebo co? Fluxis ve 2? Nice. Nebo v 1, OK. Bomba hraje 15.30, dobré, dobré. Kluci, fakt už jenom 10 vás teďka může hrát. Jak on tak bývá, no, že třeba z 20 lidí na streamu může hrát třeba většinou polovina, no. Ono tak odpovídá. Na TikToku je nás minimálně úplně na YouTube 18, takže něco málo přes 20 lidí dohromady. A zeře je napojených 10. To asi, jako zkusíme ty customky a pak zatryhardíme nějaký skvady, hoší. A nějaký, zatryhardíme auta a skvady, kdo z vás třeba může deal hrát. Tak to dneska využijeme prostě, že je nás tady míň a pořádně si spolu zahrajeme klidně aj nějaký prostě ty minihry. Můžeme prozkoumat klidně nějaký kreativ minihry a tak dále. Můžeme aj pořádně zatryhardit a zítra konečně udělám, hoši, úplně brutální stream, ty vole, fakt nejlepší, hoši. Zítra to bude bomba. Prostě bude pátek, začnu fakt brzo, budou velký soutěže, zítra bude aj to losování o těch 5000 V-Bucks. Takže zítra to bude fakt největší stream, hej, zítra si to nenechte ujít, hoši, zítra to bude extrémní. Se těším, to bude fakt super. Takže teďka hrajeme normálně solko build, tak pojďme na to, no, už se tam asi nikdo nepřipojí. Ještě počkáme pár vteřin. Kdo by nevěděl, jak se tam připojit, tak se stačí dvakrát takhle dolů, když jste v lobby, tak dvakrát kliknete dolů, prostě si jedete o dva řádky, dole vpravo vám vyběhne možnost customky nebo custom klíč, kliknete na to, vyjede vám tady ta tabulka, do ní napíšete kód Gunnar Team, všechno malým písmenkem, bez mezery, dáte accept neboli ready, no a pak si tam dáte klasický solo build a dáte start a počkáte, až to startuje. Pak uvidíte jako počet hráčů, kolik tam je 10 a takhle poznáte, že tam jste správně. Dobrá, tak pojďme na to. Tohle není o V-Bucksy, ale... Pro 10 lidí nemůžu dělat soutěž, to je hloupost. To bych byl sám proti sobě. Jak se customka jmenuje? Počkej, to špatně pochopil, normálně solo. Ty jsi nikdy nehrál customku? Jakože to je customka v klasické prostě hře. Na klasické mapě prostě. Prostě dáš tam ten kód a pak si spustíš, jak kdybys chtěl hrát klasický publiky prostě solo, chápeš? To nehrajeme customku v žádným kreativ módu. Jako, rozumíš? Normálně celá mapa. To jsi to asi nějak špatně pochopil, šéfe. Ale to nevadí, ale je to prostě na klasické mapě, no tak teď už víš, jak...
Tak snad se příště připojíš. Takže já nevím kam. Asi Olympus hoši necháme, je nás tam jenom 10. Já si mezi nimi tady dojím svačinu. Já to nechám spektatit. Já si dám 4 damage. Hafi, super. No, víte, dofajtíte. Jak se jmenuje ta custom tvoje, abych mohl s váma? Ty myslíš jako customky? Customky je Gunnar Team. Všechno malým písmenkem, bez mezery. Jestli myslíš custom klíč. To není jako na mé mapě, víš jako. To máš nějaký popletený, šéfe. Ale budu mít aj svou mapu, to bude super. A jak si měl nastavit vlastní customku? No, to je dost složitý. To musíš mít svůj support a creator kód. A na to musíš mít 1000 odběratelů na YouTube. Nebo na Instagramu. TikTok se nepočítá. Epic Games nepočítá TikTok prostě, no, protože tam funguje follow za follow, tak to ani nepočítají. Takže buď musíš mít na Twitchi, na Instagramu nebo na YouTube 1000 odběratelů, pak si zažádáš o ten sac. A oni ti to buď potvrdí nebo ne, ale je tam to strašně moc jako papíru a i skrz daně, daňové přiznání a musíš tam posílat občanku, takže jestli není ani 15, tak to je fakt jako těžký si, to je jako, no je to složitý, ale můžeš to zkusit, třeba se ti to povede. Jako ofocenou svou občanku, ne jako svou občanku tam posílat, víte jak jsem to myslel, ofocenou svou občanku a ještě nějaký další doklady, jakože to seš fakt ty, teďka že jo, svůj bankovní účet, prostě všechny tady ty, jakože trvá to docela dlouho, než to člověk tam úplně všechno si nastaví, co oni po tobě potřebují, aby to všechno fungovalo, jak má. Mnohem jednodušší za mě bylo nastavení jako reklam na YouTube, aby mi šli jako reklamy pouštět před videama a aby mi šli posílat donaty, prostě členství a tak. Tak to bylo jak kdyby mnohem jednodušší. To taky člověk si musel že ho zažádat a prostě splňovat ty určité podmínky. Ale ten SAC, to je jako mnohem složitější si zařídit. No, jsem nechápal, jak je to složitý, Joši. Ten, kdo z vás si zařizoval někdy SAC, tak víte, o čem mluvím. Je to šílený úplně. Kolik toho člověk tam musí vyplňovat a prostě za... Ty vogo, strašně moc tam toho chcou. Zase na druhou stranu je to dobrý, aby tě nikdo neskemnul. Oni to dělají kvůli tomu, aby nemohl pak nikdo toho kreatora obrat, že jo, o ten sac. Jakože o ty peníze z toho sacu a takový blbosti. Frity, jo, to jo, no. Jo, ty jsi z toho, že, tak ty víš, jo. Je tam toho fakt hodně. A to ještě pak je ta peněženka. Epic Games peněženka, jo, s tím jsou další úplně problémy, aby ti s tama mohli posílat peníze, jo, prostě ze SACu, tak musím to Epic Wallet a tak dále, je toho tam spoustu, musím, že jo, z té Epic Wallet pak na PayPal, z PayPalu na klasický účet, no je to, je to mega složitý, ale je to všechno udělané skrz to, aby tě nemohl nikdo skemnout, no. Takže musíš ze 4 míst si to poslat ty peníze, jako přes 4 místa, než se ti dostanou do ruky ty peníze z toho SACu. Jo? Přes 4 místa to musí jít. A jak říkám, to je kvůli bezpečnosti, aby to nemohlo někdo obrat, ale je to fakt tak suchoší, složitý, šílený. OK, USA, já si tady dojím ještě svačinu. Klerixíku, víte, jak se vede. Takže já jsem mega rád, že mi ten SAC funguje. Já jsem se s tím jako dělal fakt dlouho. Vy někteří víte, kdo sem chodíte dlouho, že jsem nejdřív měl svůj SAC, ale nešly mi customky, tak jsem to dlouho řešil, pak jsem ten SAC neměl, pak jsem ho zase nějakou dobu
chtěl založit, zase to nešlo, pak to zase šlo. A pak už šly i ty customky, no já jsem to řešil dlouho, hoši. Já jsem tak rád, že mi to jako funguje všechno, zaplať pánbu. Měl jsem s tím mega problémy, jako. Jo, dobře, co ty taky, pohodička, jehodička, však pak můžeme pokecat, já teďka nechám spektrit ty customky, dojím si tady svačinku. Takže já teďka tak 5-10 minut nebudu mluvit. OK, hoši? Let's go. Takže zatím pokecejte mezi sebou v chatu. A jak se vrátím, tak zase pořádně spolu zahrajeme. Stranger Christ, ahoj, jak se vede, vítej. Jo, kluci, takže chvíličku tady teďka nebudu. Za chvilku jsem zase zpátky za 5-10 minut a budeme pokračovat. Stranger Christ, já se teďka potřebuji odskočit za kamarádama tady dolů na chvíli, takže teď tady nemůžu nějak extra pokecat, ale za 5-10 minut budu zpátky. Každopádně projel jsem tvůj channel, viděl jsem tam videa před 4 rokama. Kolik ti je roku? To máš
skoro starší videa než já. Hele, 20 mi já jedu hlavně Twitchi. OK. Za 10 dnů 20. OK, very nice. Kolik máš followerů na Twitchi? Nějakou raketu? Kolem 6000, jo, hezky, tak to je super. Tak to je very good. Dlouho jsem to, jasný, OK. Tak to je nice. Proč nemáš webku? No já zase zapnu webku, mám webku, ale jak říkám, já teďka na chvilku potřebuji odejít no, na 5-10 minutek, takovou malou pauzičku a pak budu pokračovat. Jsem prostě dneska sopka, to je fit ve Martíře, nice. Very nice. Však můžeme pokecat ještě, jak říkám, já budu za 5 až 10 minut zpátky. Tak budu rád, když tady ještě budete lidi a pak můžeme ještě pokecat a zahrát pořádně. OK? Let's go. Jsem rád vždycky za zajímavé lidi na streamu. Rád poznávám nový lidi zajímavě. Takže, let's go.